Třetí obloučku zajedeme na ramena, tam, kde končí krátký rukáv. Jako příčky na brýlích, za uši, zajedeme na uši. Na ramena. A znova, zopakujeme. Dáme jeden kroužek, druhý a při tom třetím zajíždíme na ramena. Pokračujte. Já si vás obejdu, abych viděl, jak to děláte, abych vás mohl opravovat. Kroužek celou dlaní. Větší, přes skoro celý závěr. Silný takhle. Aby on se za tebe vešel. Jo? Ty si dřepni za něj. Celou oblast. Můžete se i zeptat, jestli máte přitlačit nebo ubrat. To nesmí bolet. Ale masáž musí, ale mluvím já. Vy mezi sebou potichu, ano? Celou oblast krku zhora dolů a zase nahoru promasírujeme. Jemně, jako když kočka přináší koťata. Ale dostatečně silně, aby koťata nevypadly. Občas se podívejte, kde mají oči, jak to nezdílí po očích. Můžeme se někam vystřídat. Já si vám často můžeme se klidně ještě jednou. Tentokrát vyklid. V každém případě nezapomeňme na poslední bod. Děkuju. Každý ten cvik opakujeme asi 3krát, nejvíc 4krát a pak jdeme rovnou na druhý. Takže potom kočičí stisk, stojíme ze strany, ne ze zadu, ze strany. A ty brýle budete 3krát, maximálně 4krát. To je tohle a Víte, už by všichni měli dělat kočičí stisk teďka. Ze strany stojíme. Palcema masujeme měkkou část od krku k ramenu. Se to pěkaři děláme zhruba tak stejně dlouho, jako skočíš. Kočičí stisk. Po chvilce přecházíme volně na nabíračku. Nejtěžší cvik dnešního dne. Připomínám měkkou část. Dlaň se zbalí opravdu z nabíračky a když si představujete, že nabíráte a vyplápíte, tak vám ta ruka sama opisuje trasu, kterou má. No tak ne, jeden máš byl namasírovaný a druhý masírovaný. Já jsem byl stejně jako Matyáši. Tak pojďte, střídáte se, no? Ty 3 minuty. To vědí. Je to příjemné.
dělat takhle, nemůžeš. Takhle. To nedělám, jenomže ty takhle ztratíš ten kód. Musíme, ale to já nedělám. Takhle, ale já nedělám. No, a máš takhle. Jo. Ne, koukej. Takhle. No, ale to zároveň OK. Otevřeš mi. My víme.